do Čuvrýka a dneska tady máme další díl z Dobrodružňáku s Maky. Čusík. A kart Maky je někde u... tam vzadu. Jo. No, nicméně. Dneska lidi budeme, jak jsme minule slibovali, jak budeme dneska zvětšovat našeho dráčka, nebo mého dráčka, protože jak si... Já ho stále nemám. Jo, Maky ho ještě furt nemá. A teď se teďko laglo, tak jsem se tak zarazil. Můžete si všimnout, že nám trošičku fakt jako sám o sobě vyrostl. Fakt jako docela dost vyrost. Takže jsme si říkali, že bys možná mohl už konečně dospět a mohli bys ho prostě nějak tady nakrmit nějakým tím, nějakýma těma věcma, co jsme vlastně tam pro ně udělali, pro nějaký to jídlo. By the way, Maky už má stage 2. Oh. Takže v podstatě je opravdu hodně vyrostl od toho minula. Mě by tak zajímalo, já jsem měl takovou tu hůlku na něj, takže počkej, můžu? Čekám si si dál, veď. Dragon is escorting you. Teďkože on by měl teda chodit za mnou? Asi. Ještě pravým tlačítkem znova. Wandering, staying. Teďko by měl teda set home position, to ne. Hele, já vůbec nevím, jak teda s ním teda manipulovat, abych se přiznal. No, tak se to nauč. Draku, nejseš náhodou bugnutý v těch blokách, jak jsi byl malej? Takže seš teďko tam... Ale možný to je, protože se nehejbe. Právě, o to mě jde, že se jako nehejbe, je to takový zvláštní. Nebo počkej, já měl vlastně lano. Mám tady lano, můžu ho možná vytáhnout, uvidíme. Vytáhni ho. Draku, no hej, on se fakt nehejbe. No, tak si poraď. To není moc dobrý. Tak budeme muset teda draka vyndat ven tady z těch fenců. To teda fakt jako dobrý není, doufám, že ne, jako nehituju ho doby, je to v pohodě. Mi to zničíš, ne, budeš si to opravovat. No, ne, tak já to tam potom placenu se zpátky, že jo. A navíc této draka potom bude mít venku. On se tady do toho stehy nebude vejít. To je takový jako... Stejně. To bylo provizorní, to má být na koně, který ještě nemáme. No jasně, no. Hele, ale už jsem teďko do něj šťouchnul. A už už jako trošku se hejbnul, ale já ještě s něčím tady první. Se nebo už trošku hejbnul. Hejbnul se trošku. Hele, už. Draku. Halo, draku. Teď se mi tam objevilo 10 000 různých věcí. Wandering, staying, escorting. Tak počkej. Měl by mě eskortovat a nejde za mnou. Hej, on mě nechce poslouchat. No, se o něj nestaral, až prostě na tebe sere. Ale když vezmu lano, tak jde za mnou. Takže to je aspoň pokrok, abych se přiznal. Tak počkej, tak já tady dám fence a já ho přivážu. Jo, co stejně na mě otvíráš, hubu. dám staying, radši ať sedí. Dobře. Tak, tady tohoto já teda opravím. Co ne, máš to zničený, to no. Ale ježiš, má jedno ti tam chybí jenom. No. A mohli bys ho teda nechat vyrůst. No ale určitě potom ještě budeme dělat různý věci dále, protože já jsem tady s Maky trošičku jsme to tady jako rozkraftili nějaký další questíky, které byly takový fakt jako docela dost naprd a ani jsme se v tom moc jako nevyznali, takže jsme si to radši vycraftili a budeme vám to potom radši vysvětlovat, protože už jsem trošičku já přišel na tady jednu určitou věc, třeba tady ta věcička, co tady je, tak už vím, co s tím v podstatě můžeme dělat a k čemu to je a podobně, takže bude to fajn. Takže asi tak, jdem se to vrnu lidi a jo, samozřejmě můžete hodit like, budeme moc rádi, když tam hodně máte nějaký lajčíček, chápeme se a no dobré, jdeme na to, jdeme nejdřív na toho draka. Takže já jdu teda vám dát pro to maso, já jsem si, no, Maky mi to tam připravila, Maky mi navařila. Ano. Tady máme 12 dragon mealů, takže mě osobně zajímá, Maky, jak poznám, že už je dospělej? Já myslím, že už na třetí stage s ním můžeš lítat. Jo? Já myslím, že už jo. Tak schválně, teďko má 12 hápek a 3 brnění na sobě, takhle. 38, co o tolik? Pomocí jednoho masa, jo? No vidíš. Dobře, jdem znova. Zase 76? No jedu. Ty vodu začíná, wow, 143, no dobře, tak další teď maso. Teď je skoro pomalu větší než ty. No, co? Ne. Dobře, jdem dál. 150, teď se moc nezvětšil, 154, 158, teď mi docela všimá, jakože má. No asi za chvíli se už má tož přeměnit, víš. Možná. Možná. 162, 166, 170.
Kolik jich ještě máš? A nebo mám teďko takovou tu pubertu, takže už moc neroste, víš tu co? Tu pubert. Ještě mám dvě masa. Hele, bum a bum. To je všechno maximum, co jsem teda mu mohl dát, ale ještě mu teda na ní nemůžu vlézt. Dobře, to stage 2. Ne, počkej, hele. Už můžeš? Shift plus pravý tlačítko, když dám, tak se mi ukáže, že to je teda Fire Dragon. Můžu už na něj evidentně dát brnění, můžu na něj dát asi evidentně i to, na čem, jak nejmůžu na něm lítat. No. A jako na vocas i na křídla asi brnění. Aha. A nebo tohle to vypadá jako, že to je spíš na křídlo. Hele, nevím. A ty už tam nemáš žádný masa? Už nemám. Už nemáš? Nemám ho pojmenovaný. A tady je toho hodně. No já jsem mu dal ty dragon jídlo. No vždyť jo, a proč to nevykrafčí? Máte se šelítko? No jsem, no. Šelítko. Nevadí. Já jsem chtěl se v rychlosti kouknout. Tady když na něj teda pravým tlačítkem ještě kliknem. Stage 2, 41 dnů je teda naživu. Hunger má v pohodě, gender male, je to chlapec, maky. Tady máš ještě 16. Jo, a já si vím, dragon... Co se chtěl kouknout? Iron Dragon Armor třeba, jak se... Oh. Ono se to dělá z iron bloků. Mm. Nebo z goldových bloků, ne. Nebo z block of diamond, z diamantových dej bloků. Dej mu jídlo. Ježiš, tolik ještě boha, no dobře, tak jdeme ho napást. 185, 189, 190, 200. OK. A furt rosteme. Stej trojka! Vidíš, já už je tmavej. Jo, vyrostl. Počkej, shift plus to. Ty nějaký jiný zvuk děláš, chlapče. Tého... Ne, je to kluk. Je to kluk, Maki. Je to kluk jako buk. No, nevidím teda. Počkej, já už ti můžu krmit furt. No, vždyť jo. A furt se zvětšuje z 223 HPček. Až do 4 a do 5. No. Wow, ok, tak dobře. To už mám maximum. Stage 3, 239 srdíček. No vidíš. Wow. Tak si teďka můžeš vykraftit věci. To fakt je obří teda, abych se přiznal. Maki, počkej, stoj vedle něho, já si tě vyfotím, to je hustý. Maki vedle draka. Dobře, no, takže mohli bychom si tady na něj udělat teda nějaký armor. Asi uděláme základní ironovej zatím, Maki. Asi jo. Ok, prostě jako nejjednodušší zatím, co tam můžeme mít, protože podle mě pochybuju, že máme dostatek na to diamantu, aby jsme mohli dělat diamantový armor. Jo, tak to ne. No, právě. Třeba diamanty nevidím vůbec. A jako, jo, dobrý den, mám 37 diamantů, a tak to je jedno. Ok, irony. Jovačky, ale my potřebujeme bloky, takže to je trošičku možná problémíček. 5 bloků tady mám, no. Tak z 5 bloků můžu jít maximálně helmu. Helmu mám. Ale jelikož budeme chtít teda udělat bloky, ježiš, máli, teď se vám omluvám, to tam mám rozhozený takhle. Bloky můžeme udělat buď teda v castingu, anebo blacksmith workshopu, ale to bude zase nadlouho, protože potřebujeme ještě metangáz zase. Ale tak aspoň něco. Nebo ve faktorizéru, Maki, ten, co jsme dělali minule, jak jsme o tom mluvili. Jo, my jsme něco dělali. Jo, jak jsme tam jako na začátek tady měli takový jeden blok a ty jsi říkala, že se ti tam no. Nehodilo. Tak tady stačí, když hodíš normálně iron ingoty a či už dělají se ti z toho bloky. Hej, hustý. To je dobrá věcička, jak svin. Ale tak si toho hlavně už popiš, už tady si dlouho nic nepopisoval, já nevím, na co to je. No bych mohl, no, hele, já se tím tady teda udělám bloky, aspoň z toho, můžeme teda mu udělat krásně teda nějaký ten... No, chestplate to není zrovna. Armor. Armor, ano. Chestplate. No to je vlastně to první, co mě napadlo. Dal ho ty rovnou, viď? Jo. A teďka ti už spinka, teda moc to nevypadá, že by spinkal, ale... Tak koukám, Iron Dragon Armor, potom další zase a to je na krk, body a ocas. Takže krk, jo takhle, okej. Okay. To se kraftí zase takhle. Mhm. Teď se to kraftí jak? Jasně, že udělám prostě jako... Ty máš teda toho bronzovýho. Bronzovýho? Já myslím, že jo, že máš bronzovýho draka. Jo? Aha. Zajímavý. Ještě ocas. Potřebuji ještě dva bloky. Takže vezmu ještě tady nějaký iron máme. Jo, mám tady ještě iron na to, takže dobrý. Jsou selek, že bychom na to neměli iron. A víš, co bychom mohli zkusit? Co, Maki, co bys chtěl zkusit? Že ty si teďka uděláš ten armor. A ty na něm budeš jezdit. Ne, já na něm jezdit nemůžu, protože není můj. Škoda. Ale, že ty máš něco v plánu teďka?
No, ještě potom mám jakoby v plánu tady ukázat nějaký věci, no, ale... Dobře, tak budeme dělat u tebe, jo, bacha, jdou ti tam vím. Nějakých věcí a v dalším dílu bychom mohli zkusit najít dalšího draka. Ale třeba jakoby zimního, nebo takhle. Třeba, jo, tam toho ledovýho, viď? No, jasný. Bychom možná mohli, no, uvidíme. Spadni tam. Tak, dobrý, takže armor teda mám. Takže pojďme ho teda dát teda armor na dráčka, že jak chrupka. Eros, to milej. Jo. Co to? Co je? Bacha, pavouci ti tam jdou. No nevím, já jsem se najednou zvednul. A najednou jsem prostě vylítnul, nevím, co to sakra bylo. Takže, pravím. A na vocas. Tohle. Tohle. A na hlavu. Hele, jak hezky vypadá. Nemůžu. Jo, Maki bouchá, pardon. No. Hele, koukej. O, hustý. Ale v... Maki? Mhm, jsi na něm? O, teď se. Hned. Omega. O, trochu taková přerostlá slepice. Trošku. O, to je hustý. A teďko? Jo, jasně. Wo! No tak to je mega. Tohle je fakt zajímavý lidi. Čuš, já to na něm lítám. Wow. No a já ještě jednu věc, co bych mohl udělat. Já si dám víc FOVčko, abyste to mohli krásně vidět. Jak na něm můžu krásně lítat. Čuš, jde na to. Oh. Hlavně nemačkej shift. Neboj. Cčkem to máme, viď? Jo. Dobře. Dymak, já jsem strašně rychlej. No tak to je jasný. Ty kráso. Počkej, nejsem vidět? Joha, jenom z prvního pohledu. Aha. Dobře, takže FOVčku můžeme zase krásně dát úplně normál. Já jsem to chtěl, abyste viděli jako přesně, jako, že tam fakt na tom, jak na tom krásně lítám. Takže, počkej, on nemůže dozadu? Může dozadu lítat, dobrý. Takže Cčko. Tak. A. Jaký nemůžeš? Počkej, Pavel. Ne, můžu. Jo? Jenže já jsem to dala obráceně. Dobře, a zkus, nechceš to zkusit na něm? Já na něm nemůžu lítat. To je škoda. Protože tvůj víš. Oh. A aspoň na mě neutočí. Jo, to je možná dobře, no. Dobrý, tak to já jsem teda spokojený s tím drakem. No vidíš. Já jsem to nečekala takovýhle. Tak ještě najdem nějakýho mě. Jo, a už zase chrupka. A ty se divíš, když je noc, já se jdu vyspat. Vylítal se. Co teda budeme dělat ven domy? No, já potom teda, Malky se teďko půjde vyspat a já bych vám teda chtěl ukázat jednu takovou věc, že v podstatě já jsem tady, my jsme tady teda s Malky ještě kraftili nějaký další věci z teda těch questů a máme podobně. Za barákem krocana. Tu ho zabít. Nebo to si ho chceš chytnout. Jo. Tak počkej. Maki tam už kašle. No, já ti jdu, počkej, já vezmu... Já jsem se udusila Coca-Colou. Dračí hůlku. Cože, on to zabíjí mýho dráčka. Víš, do háje s tím lukem. No tak. Ježiš, má podělaný skeleton. To tak nesnažím, jak prostě tak rychle strašně střílej. No, dobrý. Toho draka já jsem chtěl jenom, já jsem mu chtěl sebrat teda to lano a přinutit ho, aby teda... Šel zabíjet? Ne, staying, tak, aby stál. No já ti chci dát toho krocena, víš? Ne, já jdu pro něj. A chceš lano? Já ho mám. Aha, tak to nepotřebujeme lano, dobře, nevadí. Čekaj, ještě kde jsem ho viděla. Maky si vezme krocena. No, chtěl jsem vám teda ukázat, že my jsme teda, když dám kvéčko, tak já jsem tady s Maky teda vykraftil nějaký věci, aby jsme teda mohli nějak trošičku postoupit, prostě aby jsme mohli něco dál dělat. A hlavně tady dole jsem si teda rozkraftil nějakou určitou věc, která je z modu, ježišmarja, teď mi neberte za slovo, nevím, co to je, Extra Utilities 2, je to mod. A tady v tomto modu máte takzvanou takovej grid power, manual mill, rezonátor. A tyhle ty tři věci jdou do sebe. Hej, není. Umřel ti krocan. Parchan. ten mod v podstatě přináší další jako možnost, jako jak můžeme jako zase něco jiného kraftit, což je celkem zajímavý i styl. A tam třeba momentáčku máme za úkol, aby jsme vykraftili nějaký zvláštní růžovej lapis. Maky. Oh.
Růžovej lapis, to je přímo pro tebe. No jasný. Takže já když teď v podstatě vezmu lapis a dáme ho do toho rezonátoru, tak vám to rovnou hned ukážu, jenom teďko přemýšlím, kde máme lapis. Máme tady lapis třeba 40, no to možná asi nebude ani tolik potřeba, si myslím, tak maximálně 7 možná. No a my jsme si tam vykraftili v té questline solární panel pro tenhle ten mod, což je tady tohleto. Ale ty jsi mi ještě nezadělal tu díru. Jakou? No tady, co jsi vytvořil. Jo, tak tam jsem se snažil aspoň. A potom jsme si k tomu vycraftili takzvaný manual mill, který vidíte tady. Tyhle ty dvě věcičky vytvářejí energii nějakou, nějaký takzvaný grid power. A tady ta věcička, tohle ten rezonátor, jí využívá. Takže my když do tohle rezonátoru hodíme lapis, tak nám to momentálně ukáže, že momentálně potřebujeme na to, aby jsme vycraftili jeden ten růžový lapis, tak potřebujeme 16 GP toho grid poweru. Takže jeden ten grid power, momentálně, co tam momentálně máme, že nám je to jedno vytvořilo, dělá tady ten solární panel. Tam můžete vidět, že tam je power generating 1. Víc to bohužel nevytvoří. Všechny ten ostatní musíme udělat tady pomocí tohoto power millu, nebo manual millu. A když na to pravým tlačítkem kliknem, tak ono to samo o sobě bude vytvářet tu energii, protože my jakoby v podstatě naše postavička začne do toho takhle flákat a tím vytvoříme tu energii. Což je super. Takže je takový jednoduchý. Takže postavička to tak krásně teďko udělá. Maximum, co tady v tom manual millu můžete udělat, taky 15 toho power generator, poweru, no prostě. No a momentálně teďko asi to tak vypadá, tak naše postavička to teda udělala. Vytvořila teda jeden lunar reactive dust, což je teda ten růžovej lapis. Takže v podstatě bychom měli questík možná mít hotovej. Nebo zkusím kouknu se. Potřebujeme dva, takže ještě vytvoříme jeden. Takže je to celkem zajímavý nový mod, nebo nový mod, pro nás jako zatím nový mod. A Maki, jestli chceš, tak pracuj, stačí jen jednou kliknout pravým. Já si zasekla ruta, já už neklikám. No, to dělá sama, právě. To je právě nejlepší, že ty v podstatě nemusíš klikat, víš? O to jde. A už v podstatě Maki nemusíš, už máme dva. Takže tě v pohodě, když to dělá samo, tak chápu, tak ti to nevadí. No jasný. Tady koukám, že dokonce si můžeme vytvořit nějaký empowerer. Empowerer, nevím, co to je. Material block that can be used to empower crystal and other items to use it. Ježišmarja. To je nějaký zvláštní, nevím, k čemu to vůbec je. Wow. A my to můžeme vycraftit v nějakém elite craftingu, který teda máme, ale tyjo, ten crafting, to je hrozný. To si vycraftíme asi někdy příště. Dobrý. Zvlášť tady díky tomu Lunar Reactive Dustu, to je ten růžovej, no, tento nonc, tak růžovej, ne red, co myslíš, má lapis, tak můžeme vycraftit lunární panel, což teda není solární panel, jako je tady tohleto, ale tato ten jde jenom přes den a lunární panel zase vytváří energii přes noc. Maki, co tam děláš? Já jsem to chtěla opravit, jenže já nemám tu tyčku, aby to jako tam dávalo tu energii. A to tam stejně dávat nebude. A proč to? Díky, to tady celou dobu Maki vysvětlu. Tak nevím, prostě to dám vedle. No, dobře. Povídej dál. No, je vidět, že Maki mě hodně poslouchala. Jo. No, takže já udělám ten lunární panel. Ten bychom mohli udělat, to je v podstatě úplně totálně jednoduchý, v podstatě jak ten solární panel, jak jsme dělali minule s Maki. A mohli bychom ho v podstatě během chvilky udělat, akorát myslím, že nemáme ty copper pláty, takže to ještě bude chviličku trvat. No, lidi, jde nám asi chvilku, my ten lunární panel teda vycraftíme a budeme dál pokračovat asi ještě v té questline možná, protože tam koukám, že je nějaká věcička, která se jmenuje Stoneburnt. Hej, vůbec nevím třeba, co to je. Takže uděláme to a hned se do toho dáme. Dobrý, tak tady už jim hodím tady ty červený krystaly, resonating redstone krystaly, dva tam hodím. A jo, počká, to udělal blbě. No nevadí. Takhle to jenom musím otočit. A proto jsme si museli udělat teda dva. Dobrý, lunární panel mám teda taky hotovej. A tenhle ten by měl teda vytvářet energii přes noc, což je celkem fajn. Lunární panel, dobrý. Takže to rovnou můžeme teda hodit zase vedle toho. To tam hodím. Takhle vedle sebe. Růžovej ten solární panel je to. Dobrý, můžeme to claimnout a
Asi tak. Dobrý, tady teda máme teda další věc, ještě teda, což je nějaký teda Stoneburnt, což je teda třeba co, to by mě celkem zajímalo. Crafting component, blablabla, decorative block to může být taky, jo, potřebujeme, jasně, my to potřebujeme polished stone, ten vycraftíme pomocí 4 koblů, nebo briků, ne, pomocí 4 briků, takže já musím udělat teda maky 4 briky, klasický. Mm-hmm. Takže to teda nějak musíme ještě vycraftit. A pak to musíme z toho udělat další 4. Počkej, já mám tady 4 briky, takže takhle. 4 polish stony a my potřebujeme 8, že jo, jasně. Takže já ještě potřebuju další 4 briky. To je podobně ze stonu, že jo, pokud se nemýlím, jasně. Takhle a máme to, takže to je ten stone, dobré. Tak, já to teda vycraftit, Maki, jestli chceš, můžeš potom makat na tom stejně na tom milu. Dobře. Pojď, já ti to hodím do toho, šup, a kde teďko, grid is overloaded? Jak to, že grid je overloadnutej vt? Trošku jako momentáčko nechápu, proč momentáčko si to teda nechce vytvářet. Taký zvláštní, jestli to maky nějak, nebo to momentáčko můžu udělat jenom já? Nebo ne, že jako já, ale jakoby... Jo, teď to funguje, tak jo maky. Maky vytváří energii, super. A musíme vytvořit 8 těch zvláštních stonů černých. Takže bude to asi chvíličku trvat. Ale můžu vám zároveň i vysvětlit zároveň takovou věcičku, že tady možná, že tady máme ještě i takovýhle upgradey, že momentálně třeba pro ten rezonátor můžeme dát takzvaný speed upgrade. Tak tam hodíme teda speed upgrade a mělo by to jít teda daleko rychlejc. Nebo tam můžeme dát potom upgrade stack, nebo upgrade mining. Zase to vidím, že to momentálně nefunguje. Tady to zase funguje. Můžeme to vysvětlit. Nebo se to ukazuje jenom předtím jako jenom mě. Hele, nevím, to je dosti zvláštní. Takže ten upgrade tam radši dávat nebudem. Podle mě ten upgrade možná asi nic nedává. Nějak jako, asi to je k ničemu. No, aspoň mi to tak teďkom tady přijde. Maky dává rekordy prej, takže už v podstatě nám chybí jenom jeden. Pojď. A máme to, Maky, už nemusíš klikat, i když koukám, že ty furt klikat chceš. No, Stoneburn máme, můžeme to claimnout, zase super. A jo, ještě bychom možná mohli maximálně jednu věc, ale mi se to furt nechce k tomu, ježišmarja, přitáhnout. Windmill můžeme udělat a potom ještě watermill, který evidentně asi bude taky k tomuhle tomu modu. A můžu ti zničit ta růžový? Proč? No já bych si to ráda taky vzala. Jo takhle, tak to znič, no. V pohodě. Já to zase nemám. Aha. Windmill je teda taky věcička, která generuje tu, ten grid power, to GPčko. Akorát je to teda asi pomocí vzduchu. Wow. Tak to asi dneska neuděláme, protože to je na dlouho. Nevadí. Potřebujeme nějaký vanadium pláty, které jsou požehnaný. Což je po co? No blessed, což je jako, že jsou požehnaný. Já tě klidně požehnám. Maky mi požehná. No to určitě. Takže to, no, to si asi možná můžeme ukázat možná příště přece jenom. Dokonce, že bychom třeba udělali i ten watermill a byl by to hotový a... Halo. Bylo by to hotové. Dokonce potom nějaký i golden lasso si tam budeme moc udělat. Nevím, k čemu je golden lasso. To budeme asi jaký na to potom příště koukat. Uvidíme. A já myslím, že lidi tady můžeme krásně ukončit. Jakoby udělali jsme dneska docela progres, ukázali jsme si úplně totálně nový mod a i nechali jsme vyrůst dráčka. Jo. Takže asi tak. Lidi, to bude všechno. Uvidíme se příště, ještě asi u Maky na kanále a zatím čus. Čus.